Čau reportéři, vaše oči jsou opět tady. Týden nám utekl a my pro vás zase máme připravenou solidní dávku videí. Přesně tak, a to jak videí, které jste nám naposílali vy, naši reportéři, tak i videí, které pro vás vyšťoural na síti náš Šťoural Martin. Jo, na šťourání já jsem expert a taky na všechno, co se týká internetu, takže rozhodně se máte na co těšit. Ještě než si ale pustíme první sérii videí, tak se v rychlosti podívejme na to, o čem vlastně dnešní díl bude. S režisérem Jakubem Kohákem probereme fotbal. Vysvětlíme si, jak používat aplikaci Vaše oči. A pustíme si to nejvtipnější, co jste nám tento týden přes Vaše oči naposílali. Teď si ukážeme, jak si naší aplikaci Vaše oči stáhnout do mobilního telefonu, jak ji nainstalovat, jak se do ní přihlásit a hlavně, jak ji co nejrychleji začít používat. Takže jdeme na to. Jednoduše si stáhnete do svého chytrého telefonu aplikaci Vaše oči, a to buď z Google Play nebo z App Store. Potom spustíte aplikaci a buď se přihlásíte do svého účtu, nebo si ho jednoduše registrací vytvoříte. Po přihlášení už nic nebrání tomu, abyste se stali naším reportérem. Na úvodní obrazovce vyberete možnost natáčet. Aplikace vás pak sama vyzve k otočení přístroje do správné polohy, zapnete nahrávání, zamíříte a natáčíte. Po ukončení nahrávání vyberete natočené video z galerie a přidáte krátký titulek s popiskem videa. Automaticky se také doplní GPS souřadnice místa, kde bylo video pořízeno. Pak už stačí kliknout na zelené tlačítko Uložit. Pokud jste připojeni k internetu, kliknete na Odeslat a video se okamžitě začne posílat k nám. Odeslané video se poté v reálném čase objeví na stránkách Vašich očí a na našem YouTube kanálu. Ta nejlepší, nejzajímavější a nejpovedenější videa odvysíláme taky ve zprávách v pořadu Vaše oči nebo v některém z našich dalších pořadů. Jestli se vaše video dostalo na obrazovku naší televize, zjistíte úplně jednoduše. Přijde vám od nás upozorňující mail a na stránkách Vašich očí bude vaše video v dolním rohu označené červenou nálepkou Vysíláno v TV. Na stránkách zároveň najdete přehled vašich videí, jejich hodnocení, žebříček reportérů a další užitečné informace. Minule jsme vyhlásili premiérové téma týdne a to znělo, jak sleduju pětku. A vy, naši reportéři, jste byli velice šikovní a poslali nám celou řadu úlovků. Tak se teď pojďte na některé z nich podívat. Reportér Vašich očí Jakub Zelenka nám k tématu poslal svůj krátký němý film. Do tématu Jak sleduji pětku se nám zapojili i pes. Ano, a jak je vidět, bude to asi pes a ne fena, protože sleduje co? Sleduje fotbal. Během týdne k nám opravdu dorazily desítky videí, některé z nich si ostatně ještě dneska pustíme. Nicméně teď přichází čas na první videa z internetu, takže přichází chvilka našeho experta Martina. Ano, na zahřátí si dáme domácí mazlíčky a konkrétně bude o křečky a dostane se i na kočky. Tyhle ty slečny se rozhodly, že dají svojí učitelce opravdu, ale opravdu roztomilej dárek. No a já si myslím, že z něj bude mít opravdu velkou, ale velkou radost. Tak to rozhodně. Rozhodně. A hlídka zahlásila, učitelka už je tady. No a teď to asi přijde. Jasně, písnička musí být. No a už se to nese. Jo, děkuji. Dobrý. Jau. To tyhle křečci mají rozhodně veselější osud. To je někde na Batějský, ne? Koukám, no podívej se, Magora. Centrifuga zadarmo. No tyjo, ty musí mít žaludek, ale jako přeskakuje. Mě zajímalo, jak dlouho tohle trénovali, tady to synchronizovaný běhání. Ty krávo, ten ho roztočil. Ty jo, velik ne? Ale jako pohání, ne? To jsou mentálové. Mě by zajímalo, jakou jedou rychlost. Tyvo, já tam bejt, tak jsem se dávno pohnul. No jo, ale nejsiš křeček. To je taky pravda, ale jste občas podle, připadá. Podle mě to ještě k tomu baví. Aha, tak tohle jsou nějaký intimnosti. Jo, no, panáček si to jde tady s kočičkou asi nějakým způsobem vyřizovat, ale sleduju, jak jí drží těma zubama. Navštívě.
znám, to znám. Já myslím, že jí udělal překvapení. Každý měsíc odměňujeme ty nejlepší videa a ty nejlepší reportéry kopou peněz. A kolik si můžete vydělat, tak na to se podívejte právě teď. Peníze můžete získat hned dvěma jednoduchými způsoby. První varianta je, že vaše video bude naší redakcí vyhodnoceno jako jedno ze tří nejlepších videí v daném měsíci. Druhý způsob, jak si s námi namastit kapsu, je posílat co nejvíce zajímavých videí a nazbírat v žebříčku reportéru co nejvíce bodů, neboli očí. Ty získáváte za počet zhlédnutí a další bonusové body dostanete, pokud vaše video odvysíláme v televizi. Autor nejlepšího videa se může každý měsíc těšit na krásných 5000. Stříbrnou příčku odměníme 3000 a pro reportéra na třetím místě máme nachystanou 2000 odměnu. Reportéři, kteří se v našem žebříčku sledovanosti umístí na prvním až pátém místě, pak dostanou 1500. 6. až 15. místo odměníme 1000 a 16. až 20. místo 5 kilem. Každý měsíc tak rozdáme rovných 30 000 korun a to není vůbec málo, takže točit a posílat videa se rozhodně vyplatí. Minule jsme vám říkali, že vaše oči se spojily s oficiálním fanklubem české fotbalové reprezentace. A o tom si budeme povídat s naším dnešním prvním hostem, kterým je režisér, herec, ale hlavně taky vášnivý fotbalista Jakub Kohýňo-Kohák. Ahoj Jakube. Ahoj, vítám vás tady, ahoj. Ahoj, kromě toho, že jsi vášnivým fotbalistou, ty jsi taky čestným členem klubu fotbalové reprezentace. A Jakub pro repre natočil dva velice zajímavé spoty, které si teďka na začátek pustíme. Hoši. Chlapci naši, reprezentanti, chci a přál bych si, aby pro vás pojmy jako vlast, Česká republika, český lev, naše vlast, nebyly jenom prázdnými floskulemi. Ha, Ondro, neblbni, takhle jenom vystresuješ. Kluci zlatý, bojujte, makejte! Jděte v pozadku, my vám tady faníme. Hrdinové naši, hrdinové! My tady koukáme na televizi. Ubohý. Skvěle, pánové, skvěle, výborný zápas, výborně, taky to má být, tu je rozsad a přidávka na konci na gól a ráde. Pánové, za chvilku je tiskovka, potřebuji určitě Barryho, Barry 5 minut, tak to tak to má být, pánové, odjíždí a dokonce ty diváci, skvělý, jen tak hledá příští zápas a... Ale řekni mi, čím jsi tvé srdce získal právě fotbal? To já bych to takhle jako neviděl jako srdce, já to tak jako beru jako normálně, jako vášnivý, je takový jako přehnaný, jako je to jako, jako čutaná, no, tak kluci kopou do míče, jo, je to 11 na 11, no, míče kulaté, znáš to, no. Nicméně, jak se ti líbí propojení té aplikace naší Vaše oči s klubem, fanklubem český fotbalové reprezentace? To je pěkný nápad, to je moc pěkný nápad, podporuju to. Protože to trošičku rozvíjí takový, řekněme, umělecký sklony jako fanoušku a diváku. Tak jen tak dál. Jasně, a teďka, kdyby se měl říct něco, nějaký důvod, proč by teda lidi se měli stáhnout tu naší aplikaci, jít na ten fotbal, tam něco natočit a poslat to, tak co by měla být ta motivace pro ně? No já si myslím, že kromě toho, že uvidějí, řekněme, zápas, na kterém budou v tu chvíli, tak můžou vytvořit i nějakou nezapomenutelnou věc, nějaký umělecký dílo, než kvůli takový nějaký menší film. A pozor, ty nejlepší budou i oceněný nějakýma pěknýma cenama. Ty seš teda, jak jsme řekli, fotbalista, ano, režisér, fotbalista. Herec, dobrý fotbalista, omlouvám se, dobrý. Nebávám se říct, vynikající fotbalista. Ale natočil si už spoustu třeba reklamních spotů, tady ty spoty, co jsme ukazovali. Ano. Tak jestli jsi viděl třeba nějaký videa, co natočili lidi, fanoušci a poslali to, tak... Zatím ještě ne. Neviděl, ale ne. Co bys jim poradil, až půjdou třeba na ten přátelák, co bude teďka ze Slovenskem, ten se bude hrát 14. listopadu se Slovákama, přáteláček v Olomouci, tak kdyby tam náhodou někdo šel, vzal svou mobil a chtěl natáčet, ano. Tak můžeš jim jako režisér dát nějakých pár rad, jak by to měli točit, aby to pak bylo k něčemu to video? Já bych poradil jenom, kdyby mohli být originální, to znamená, že točit jak ten zápas, jak tam běhají ty chlápci, tak to je takový, že to asi natočí spousta lidí. Spíš bych to jim poradil pojmout to nějak jako po svém. A tak třeba tam budou nohý fanoušci běhat po hřišti, že tam někdo bude mít nějaký fanoušek nějakou třeba zajímavou, to je ta penalta, nějaký jako fandítko. To je ta penalta, jak to chytnul, tady se můžeš aspoň podívat. No tak přesně to jsem mu říkal, stoupni si na čáru, podskakuj chviličku. Takhle se to učil. Tady pán mává, jasně, to je dohodnutý. A ty to sleduj, jak úplně vystihne ten směr. No, jo, pojď to doprava, je roztažený. Já už to viděl, a on tam vždycky tak jako zaplavuje prostě, no. Starý trik. Tak to je ono, takže Matěj ani neskušený skočil na to, no, to je. Výborně, tak to jsou videa, to vlastně natočili lidi právě na zápase, ale krásně natočil to pán.
No akorát, teďka, když si všimneš, oni nám tam máme problém s tím, že vždycky, když dají gól, tak oni všichni vyskočí a přes ty lidi není nic vidět. No jo, no. To se musí vychytat nějak, no. Ale nějakou teďka tyčku nebo nějakého synka malého zvednout. Teďka od fotbalu, protože my jsme zjistili u nás v redakci, máme takového šikovného kolegu na sport a on mi dal takový jedno videjko. No, to uvidíš, ale přichystali jsme se, ty a hokej, to jde nějak dohromady. Tady nikdo šikovný na sport není, co já vím. Ne, ale my jsme tě viděli na nějakém tréninku hokejovým a máme to tady možný, dokonce natočený, tak já poprosím režii, jestli byste si mohli pustit ten kratičký záznam. Podívejme se na to, je to určitě zajímavé. Zkoušel jsem takový nový druh penalty, nebo jak tomu říkáme, trestní střílení, my hokejisti, že vlastně už jsem předtím dal třeba 12 trestných jako střílení, už to byla jako nuda. Já jsem říkal, udělám něco originálního, což radím i jako filmařům, tak jsem si to nabral půl jako na čepel a dal jsem nabral jsi to, nebo jsi to tam položil? Nabral samozřejmě, takhle jsem jako nabral, takhle. Nemáte tady hokejku, ale ne, nemáme ani kopačák, ty. Škoda, takhle, jsem on chvíli nevěděl a pak jsem dělal jakoby nic a hodil jsem mu to tam jenom, že on nějak náhodou přešláp, chytil to, no, takže to se stane. I já udělám chybu někdy. Dobře, Kubo, tak my ti pro dnešek moc krát poděkujeme. Tak sláva, děkuju. Budeme fandit vašemu týmu, dajte pořádně hodně gólů, Čechina naučí ještě nějaký triky, ať, už, to, ať se dostaneme na to mistrovství světa. No a třeba se tady ještě někdy potkáme, nebo vlastně, nebo možná ještě by se mohli říct, že Kuba vlastně u nás má taky svůj pořad, a to v Luftě, takže pokud chcete, tak se koukejte na pořad v Luftě a to uvidíte Jakuba Koháka. My ti moc krát děkujeme, Kubo, měj se hezky a zase třeba někdy. Chlapci a děvčata, opatrujte se a sportu zdar. Sportu zdar a fotbal zvlášť. Nazdar. Čau. Měj se, ahoj. Já zase jdu do metra. Tady, tudy. Jakub Kohýňo Kohák je pryč a expert Martin je zpátky. My jsme tady teďka řešili spolupráci s reprezentací a fotbal obecně. Tak bys nám k tomu, Martine, mohl pustit něco tematického. Pustím. Fotbal je krásná hra, když se to umí, ale i ti nejlepší z nejlepších občas nemají svůj den. A pak to vypadá nějak takhle. Tak doufám, že až budou hrát naši kluci přáteláček se Slovákama, že jim to bude trošku líp, protože jinak nám braťa pěkně naloží. Ano, teď promluvil opravdu odborník na slovo vzatý, by mě zajímalo, jak to jde tobě. Mě s balónem? Parádně, náhodou já hraju Hans Palku. Tak možná radši u ní zůstaň, každopádně teďka si pustíme už dalších pár kousků od našich reportérů, v hlavní roli budou psy a kočky a jejich vzájemná láska. Tento týden se nám ve vašich očích doslova roztrhl pytel s různými zvířátky, tenhle ten černý pes například je velice inteligentní. Tady máme psa vraha a psa provokatéra. Jasně, takže ten malej to je ten vrah a provokatér bude ten velký určitě, že jo? Samozřejmě, hele, jak před ním zdrá. Utíkej, Foreste! Četl jsi tu knížku o pejskovi a kočičce? No, já si pamatuju akorát tu pohádku, jak pejsek a kočička vařili dort, ale já myslím, že tady ty se nechystají na žádný vaření. Tohle to nebylo nikdy vydaný, bohužel neprošlo to redakční radou. Je takhle, že to není jako úplně vhodný pro děti, jo? Já myslím, že to je takový večerníček pro dospělé. Ale zase je to hodně poučný. A tohle je ten samej pár ráno. Kočička je spokojená, drbe pěkně pejska. A teďka se podíváme, co z toho vzniklo. Pes a malá prasátka. Malá prasátka, hele, a tady to jedno prasátko, to je pěkně nalitý. To už má dost. Co v tom líku asi mají, viď? Já nevím, nějaký metalou možná. A mně se zdálo, že jsou už nějaký přisleplý. Teď musíme vyhlásit nové téma týdne, takže jdeme na to. A nové téma pro příštích 7 dní zní
pouliční umělci. Točit můžete všechno, od nejrůznějších týpků na ulici, co se jen tak brnkají na kytaru, přes nejrůznější živé sochy a levitující blázny, až po virtuózní umělce, kteří si veřejným hraním musí přivydělávat ke svým různým platům. A pro lepší představu o tom, co máte točit, tady máme takovou kratičkou ukázku, tak si ji pojďme pustit. A jak jsme tady odkli vůbec? A to děláte často, že takhle lezete na stromy a hrajete? Já moc ne, my jsme teďka se založili kapelu, jmenujeme se Romeme Bratem. Za chvilku se přes Skype spojíme s jedním z reportérů Vašich očí a probereme jeho povedené video. Ano, a Martin nám taky ve svém kameramanském okénku poradí další fígl při točení mobilem. A chybět nebudou samozřejmě ani další videa z YouTube. A naším dnešním dalším hostem je Martin Žemlička a s Martinem jsme se právě teďka spojili přes Skype. Martina vidíme tady u nás na plazmě ve studiu. Ahoj Martine, my tě zdravíme. Já vás taky všechny zdravím, ahoj. Ahoj. Martin pro nás zjišťoval, jak jsou na tom Pražáci s knížkama, respektive co se stane, když necháte někde na ulici položené jen tak dvě knihy. Tak jsme zpátky ve studiu, tohle bylo Martinovo video a já bych se Martina rovnou zeptal, Martine, jak jsi vůbec přišel na takovýhle nápad natočit takovéhle podobné video, co tě k tomu přimělo? Tak já jsem, mě v únoru vyšla knížka, román, který se jmenuje City a já jsem přemýšlel nad tím, jak tu knížku propagovat, protože mě samozřejmě nikdo nezná a to je pro začínajícího autora nebo spisovatele dost náročný. A když jsem byl v červnu na dovolený, tak mě napadlo, protože asi týden předtím jsem viděl video z New Yorku, kde chlapík nechal kolo a časozběrně natáčel, co se s tím kolem stane za měsíc, za dva. A z toho kola postupně mizely nejrůznější součástky. Tak mě napadlo, co kdybych dal tu svoji knížku někam do centra Prahy a sledoval reakce lidí. Když jsi tohle video natočil, tak co tě potom vlastně přimělo ho poslat přes Vaše oči, nebo jak ty jsi přišel na Vaše oči, protože jsi to asi musel nahrávat přes web, předpokládám. Pětka má tady docela dost billboardů všude možně, tak já jsem kouknul na ten web a tam jsem uviděl pořad Vaše oči. Říkal jsem si, proč to neskusit a co mě překvapilo, tak vlastně za tři dny tam ta návštěvnost byla zhruba necelých 500 shlédnutí, což bylo víc, mnohonásobně víc, než kolik jsem měl na ostatních video serverech. Stáhl jsi teda aplikaci do mobilu, budeš ji dál používat? Já se teda přiznám, že nejsem moc příznivec chytrých telefonů, já mám takovou tu starou Nokia s tlačítkama, takže asi ne, ale až bych měl nějaký zajímavý video, tak určitě bych se s ním rád podělil. Výborně, Martine, my ti moc krát děkujeme, že jsi za nás udělal chvilku čas takhle po Skypeu. Jestli budeš mít nějaký další takovýhle parádní video, tak nám ho samozřejmě nezapomeň poslat. My ti děkujeme, měj se hezky, ahoj. Děkuji, ahoj, hezký den. A už je tady zase náš expert a jeho videa, takže co tam máš dál, Martine? U nás už sice nemáme povinnou vojenskou službu, přesto si dáme trošku toho armádního drillu. Teď si ukážeme opravdové hrdinství polských vojáků. Mají tam salvu honorovou, neboli čestnou salvu. A sledujte, co se stane tomu vojákovi přibližně uprostřed tomu, jak má knírek. Tak to jsme si dali.
chápeš, co se stalo? On mu ustřelil čepici. No tak hlavně, že ne palici. A cvičí dál? Tak to je fér, já bych tu fintu zahodil a šel si vyměnit trencle. A teď si představ, že by se to stalo těmhle s těm vojákům v Severní Koreji. Myslím, že to oči narovnal. Leda, že by měli to štěstí, že by jim to vystřelilo tímhle způsobem. No vystřelilo, nevím, jestli v tomhle případě vystřelilo. A nakonec si ukážeme, proč Německo prohrálo druhou světovou válku. Střílelo za války do vzduchu. Ani dneska se samozřejmě nesmíme zapomenout podívat na to, jak aktuálně vypadá náš žebříček reportérů. Ano, pokud se vidíte na předních příčkách našeho žebříčku sledovanosti, tak gratulujeme a pokud ne, tak točte dál. Peníze čekají na prvních 20 v našem žebříčku. Měsíce chýlí ke konci, takže máte posledních pár dní s pořadím pořádně zamíchat. Videa, která nám přes vaše oči posíláte, nenajdete jenom na našich stránkách a v našem pořadu, že jo, Káťo? Máš naprostou pravdu, protože my ty videa používáme i v dalších pořadech, jako je třeba Bulvárek, Pražský expres nebo Zprávy. Ovšem víc vám o tom prozradí už Martin. Ano, vaše videa se mohou objevit prakticky kdekoliv, tedy samozřejmě pokud za to budou stát. A mohou se dokonce stát i námětem na reportáž. Následující reportáž vznikla díky reportérovi vašich očí, který nám poslal video zachycující přestupek sanitního vozu. Smí záchranka vjet do jednosměrky v protisměru? Od reportéra vašich očí Stanislava Wienera jsme dostali video zachycující sanitku vyjíždějící bez zapnutého majáku do zákazu vjezdu v jednosměrce. Sám autor videa se v popisku ptá, jestli záchranka v tomto případě smí do zákazu vjet. Odpověď mluvčího policejního prezidia zní jednoznačně. Ze situace zachycené na tomto videozáznamu vyplývá, že se řidič s největší pravděpodobností dopustil dopravního přestupku, kdy nerespektoval dopravní značení. Naopak ale, pokud by výstražná světla zapnutá měla, zákaz ignorovat smí. Pokud by sanitka měla zapnutý maják, spěchala by například poskytnout neodkladnou první pomoc, ta by samozřejmě mohla nerespektovat toto dopravní značení. Jak vidíte, tak vaše videa opravdu používáme a může z nich vzniknout i takováhle reportáž. A když už jsme u těch zpráv, tak se rovnou podíváme na to, jaké zprávy se pro nás dneska nachystal Martin. Počet uživatelů smartphonů proti loňsku stoupl téměř o polovinu na více než 1 miliardu. Ukázala to studie, podle které chytré telefony dosáhnou další miliardy už za 3 roky. Chytrý mobilní telefon s operačním systémem tak dnes používá každý 7. obyvatel zeměkoule. Z obrovského přírůstku se může těšit především společnost Google, protože počet uživatelů jeho operačního systému Android roste každý den o 1,3 milionu a Android se tak stává dominantním hráčem na trhu. Z celosvětového počtu 6 miliard mobilních telefonů je dnes 1/6 chytrých, což podle našeho názoru přibližně odpovídá i samotné lidské populaci. Jistě jste už někdy slyšeli frázi, že za komunistů bylo všechno levnější a vůbec bylo lidem lépe. Autor stránky zakomunistů.cz Petr Staníček se pokusil dnešní a tehdejší ceny porovnat, a to v přepočtu na dnešní a tehdejší průměrné platy. Samotná stránka je rozdělena do dvou hlavních sloupců. Jeden představuje ceny vybraného zboží v roce 1989 a druhý v roce 2011. Čistě nominálně většina cen samozřejmě vzrostla. Ovšem, jak Petr Stániček dokazuje svým výpočtem, při přepočtu na platy je většina věcí ve skutečnosti o pár procent levnější. U rohlíků je to 5%, ale třeba takové pivo je dnes o 43% lacinější než v roce 1989. Dostupnější je podle stránky většina potravin. Výrazně naopak zdražily energie. Naším dnešním třetím a zároveň posledním hostem je Honza Krčmář. Ahoj Honzo. Ahoj. Honzo, já tě taky zdravím, jenom abych tě představila. Honza patří k našim nejaktivnějším přispěvatelům, takže s kým jiným bychom si měli povídat o aplikaci Vaše oči než s tebou. Ano, přesně tak, ale ještě než si budeme s Honzou povídat, tak si pustíme jeho kratičkou ukázku. Reportér vašich očí Honza Krčmář se specializuje především na problémy v dopravě, a to zvláště z pohledu chodců a cyklistů. Ano, tak tohle bude nejspíše z pohledu chodců a vypadá to, že jsme na Žižkově a je tady první překážka. A kdyby byla první, už je druhá z Dendo a bude tam ještě jedna. No, ale tak ty lidi chodí, oni jim tady postavili nějakou překážkovou dráhu, to není normální. Doslova a do písmene labirint. Děkujeme Honzo za upozornění a budeme si přát, abys nám toho posílal víc. Přesně tak, díky. Já se zeptám, jak dlouho už máš naší aplikaci Vaše oči a jak jsi třeba spokojený s jejím používáním? Aplikaci mám asi od července, tuším. Jsem velice spokojený, protože to je jednoduchá aplikace, která mi umožní rychle něco natočit a dokonce vybrat z té galerie natočených videí a je to
výborná aplikace, co se týče té používatelnosti. Ty už si nám těch videí poslal celou řádku, ale tam se pamatuješ si třeba na nějaký, který je podle tebe to nejlepší, co jsi nám poslal, co by si z toho vypíchl? No, mně se strašně líbilo video tančící holky na festivalu Zažít město jinak. Ta holčička, ty byla možná 5 nebo 6, možná méně, tančila na výborný hip-hop, asi fakt 15 nebo 20 minut, nepřetržitě by měla dobré moves, tak jsem si říkal, to je fakt pecká ta holka. No. Honzo, ještě bych se zeptal, je pro tebe třeba motivací to, že s vašima očima můžeš vyhrát nějaký peníze, případně vyhrál jsi u nás už něco? Vyhrál jsem, ano, byl jsem několikrát a vlastně v té první pětice těch reportérů, taky nějaké to nejlepší video. Musím říct, je to taková hezká odměna, ale ten hlavní motiv toho natáčení je, protože si říkám, to je něco pěkného, chci, aby lidi viděli. Takže nejsou peníze na prvním místě u tebe. To ne. Tak výborně, Honzo. Tak ale když budeš točit a posílat, tak možná si s náma i něco přivyděláš. My ti pro dnešek poděkujeme, toč, posílej dál videa a měj se hezky. Měj se. Těšíme se na další videa, ahoj. Každý týden vám náš expert Martin dává nějaký tip, jak točit na mobil. No a nejinak tomu bude i dneska. Minule jste se dozvěděli něco o úplných základech, jak točit na mobil. A teď před sebou máte další lekci. O čem bude, Martine? Dnešní kameramanské okénko se bude zabývat tím, jak správně komentovat svoje video. Od vás, našich reportérů, nám chodí spousta zajímavých videí, ale ovšem dost často se stává to, že nám pošlete videa bez komentáře, pouze ilustrační záběry. Přitom není nic složitého říct k tomu nějakých pár svých slov. Například tady leží holub. Je mrtvý holub, co tady asi dělá? Možná spinká? Není to nic těžkého, mám to natočený a v tu ránu je to zajímavější, nemusíme po to dávat žádnou hudbu a nemusíme si vymýšlet žádný vlastní komentář. Tak jste to slyšeli. Nebojte se točit rozhovory a komentujte svoje videa. Budou pak mít větší šťávu. A hlavně, když videa budete komentovat sami, tak to pak za vás nebudou muset dělat tady ti dva mistři. Točte přes aplikaci Vaše oči, vaše videa, posílejte je k nám do redakce a to na téma, které jsme tady dnes vyhlásili, téma týdne, které zní pouliční umělci. A pokud máte nějaké zajímavé nápady či náměty, nebo se nás prostě chcete jen na něco zeptat, tak nás neváhejte kontaktovat. A to prostřednictvím buď Facebooku, nebo našeho Twitteru. Jinak točte, posílejte nám to, my se na to samozřejmě těšíme a na vás čekají peníze. Takže díky za pozornost, hezký zbytek víkendu a uvidíme se zase za týden. Takže na Vaše oči. Ciao.